130 konkrétních, takže asi raději. Tak mým potěšením bude představit kapelu, kterou už jste zde slyšeli. Jejich jméno je Medicinbál a rád bych i představil sponzory a jimi jsou Odyssea, Světlovických her a zábavy, cestovní kancelář Alpina a Iceberg, dodavatel mražených potravin. Tak a mě zbývá už nic jiného, než všechny vyzvat na parket a hurá k tanci. Sběr vinařství Pavel Havlík, vinařská oblast Velké Pavlovice, má 12,7% alkoholu, 22% cukernatost, dodá víc 650 bimbo a budeme přihazovat po stovkách. Takže 700 vorvaň, zatím 1500 poprvé, 1500 podruhé, 1800, výborně. Bylo nebylo, za sedmero horami, za sedmero řekami, jedno království, ale nebylo to ledajaké království, protože v něm místo krále vládla včelí královna. Království žilo plno pilných včeliček, od rána do večera poletovali tu sem, tu tam, starali se o královnu, krmili a nosili larvy do plásne, aby tam mohli vyrůst nové pilné včelky. Včeličky se nezastavily od rána do večera, byla to velmi naláhavá práce. A tak si ani nevšimli, že jim hrozí velké nebezpečí. Jednoho dne se totiž k úlu přikrádla velmi zlá bytost. Byla to lenost. A protože včeličky tak pilně pracovali, tak si vůbec lenosti nevšimli. Fíkaně proklouzla až do komůrky královny. Prohlédla si ji. A v nestřeženém okamžiku ji unesla.
Využil této příležitosti, aby ve přítomnému Radku Milanovi a Jastavnovi předal medaili díků a za dlouholetou činnost v našem středisku i oddíle. Takže prosím potlesk pro Leona. Tak já jsem viděl, že to je